Takže jestli to dobře chápu, tak Ovčíkova dcera je celý táta. To je ještě mnohem horší. Zjevně jsem přijela už připravená, pěkně nestrácí čas. Seznámila se už i s Katkou, jo? Krásně si jí omotává kolem prstu. Myslíš, že to nějak souvisí s tím jejím hlídačem nadspaným do klece? No, jako jasně, jak jinak. Ovčíka jsme se sice zbavili, ale boj o útulek, ten taky pokračuje dál. No tak mi řekni její jméno, ať můžu zjistit nějaký detaily. Skoupá. Dominika Skoupá. Počkej. Náhodou její fotku asi nemáš, co? Jo, se mi podařilo jí včera vyfotit v restauraci. Ty vole. Co je, Břeťo? Co se stalo? Tadle holka ráno odvezla Eliščiny kluky na nějaký baseballový kemp. Ty vole!